Tak můžeme zkusit, tak ještě jednou to pořadí, jo? Takže Diviš první, Bobek druhý, Langer třetí, pak kdo? Můžeme si dělat Němec a Minarik třetí. Hej? Haló, dobrý. Zdravím. Ahoj, nezapomněli jsme na někoho? Proši, ono to nějak dopadne. A jsme tu dobré, tak já jsem první, takže já půjdu po kom, až se vystřídáme. Po Němcovi. To vypadá to. Tak jo, dobré. Tak já si pamatuju pouze Němec. Dál už si nepamatuju nic. Můžu poprosit, že bychom si to zrekapitulovali, vždycky každý nahlásí číslo a pozici? Tak jo, tak já jednička, Diviš. Dvojka, Bobek. A trojka, Langer. Čtyři, Němec. Pětka, Minarik. Aha. Tak jo, tak pětka, Minarik. Dobré, a bombujte už. Na 400 W. A jde na to. Jsem zaspal trošku, takže sorry. Dobré, a ne, zkuste se až, keď prejdeme archou, pozbírat v prvom rade. Okay. Tu jste devítku pohled. Z vrchu. Dobře, za pěkně sbíráme. Dobra, pomaly do formácie. 4,5 vpredu. Max. Radšej šetríme. Dobre, sme všetci pokope. Môžeme formáciu. Dobrý. A kde víš, čo poď? No jo, ty ma. Neubárte sa, nenaháňujte sa moc. Tak sem tam. A tahám. Tak by som mal byť čtvrtý, ale... Ty vole, ide sa to tam... Vole. To je jedno, dajme sa za seba, jedme na čísla. Držme to, to sa naučíme. Jidíš Bobek, Langer... Já už nevím. Tak za sebou být nemusíme, hlavně aby ten první, co má být první, byl první. Dobre, za sebou prostě ideme. Jebte na čísla, poďte za sebou. Keď ten první nebude, bude chcieť striedať, povíjajte druhý. Přesně tak, první je daný a ty další je tam jsou jak chtěj. Ty, čo ste naľavo, sa skúste povoliť a šupnúť sa do slipstreamu. A dýchajte s úsmevom. Piča, jdu 4 vaty na kilo a mne to píše close the gap, ty vole. Proč ti to nefunguje, kurva? Ale funguje. Jdem bacha na dole kopec, bacha na dole kopec. Tak pouštím dvojku. Jdu. Možná. Dobre, a hovorme si také, že pôjdem do 3. minúty aj 40. sekundy potom striedam, aby sa ten druhý vedel nachystať. Jo, skúsime. Tak ja do 30. Dobre. A poďme. Dobre, sme celkom fajn teraz. Koľko ja to odfotím. Tak. Dobre, ten gravel sektor poznáte, čo sa ide na Italian Villas, hej? Asi minútu to má. Jo. Tam iba trošička zrýchlíme, lebo nás to bude brzdiť. Trojka môže?
Dobrý, půjdu do páté minuty, jo? OK. Potom sa nachystám ja. Štvrtý. Idem za ho. Ty si kdo? Nemec. OK. Idem aj za ho. Takéto brdky, čo sme išli teraz ideálne, aby sme preleteli. Ideálne. Netvrdím, že to tak je dobré, ale aby sme nestrácali rýchlosť, o rýchlosti to je. Asi je dobré říkat ty čísla, to je takový zapamatovatelný. Jasné, jasné. Teraz pôjdeme dole kopec, tak držte sa po kope, aby ste si nespravili fúk. Ešte 20 sekúnd, poď. Páni, skúste sa držať, to rozstúpi. Sme všetci v klubku. Vlop. Maťo, idem. Tak, poď, šnerka. Dobre, nie je čas. Aha, do 6. minúty. Takže já jedu, mě to píšne nějaký vysoký vachy, tohle. Není možný. Mám jíst pomalšie? Buď rád. Kolik to ne, dobrý. Na rovinkách můžeme i udrieť trošku. Ne, dobrý. No, ještěme Němčoura. Dvojka za. Dobré, povolím trošku. Počkej, teď mám ideálne. Nie, počkaj ešte. Pět. Ujde pětka za chvíli. Ja ti poviem, ešte mi daj 15-20 sekúnd. Na gravel. Máme tady díru. Dobrý, ďakujem. Dobre, ako sa dostaneme k tým vežička, môže ísť 5. Jo. A ideme na gravel. To je tak minúta. Dobre, striedám. A jedu tam. Trošku bude kopček. Nebo dobrý, nebo mám rychle zpomalit? Nie, poď, drž. Dobrý. Nějaký dva odtasové, mi tady jdou na špit. Dobre, 100 metrov sme na tarmaku. Krátky brdok. Dobre, už je tarmak. Krátky brdok, potom trošku vydýchame a kopec. Stíháš? Hej. Jednoho sme odpárali. Nie, dobre sme, poď. Jo, dobrý. To je ten Nemec asi. Nebojte sa. Yes, sorry, ty už tam nadspal. Áno, Nemec. A Nemec so slovenskou lajkou. Počúvajte, pepici. Dobre, krátky brdok.
pokračujeme s efortom až do zjazdy. Nespomalujme. Nabereme rýchlosť. Tak ja si do zjazdu odstřídám, jo? Hej! Někdo těžší. Ať jde dopředu. Já mám 65 kilo. Tak se na řadě já, tak jednička jde dopředu. Dobré. Potiahni aspoň pod kopec. A potom v kopci normálně si držíme iba tempo. Nebombujme. Až keď budeme hore. Tak až keď pôjdeme do negatívneho gradientu. Tak iba zrýchlime. Dobre ideme, máme dobrú rýchlosť. Napíte sa, dýchajte. Já to pak klidně vezmu cestou dolů. Já mám skoro 90. Máte ty? Jsou trojka, jo? Já je ano. Dvojka by mohla kopec, aspoň po tých cyklistov. Až kým nebude negatívny minusový slov. Držíme stále 4,5. Prežíme to, dýchajme. Chodíte do práce ještě normálně, co asi? Pondělí, pátek. Já mám volno zítra. Já jsem nezaměstnaný. Mačka. Dobré, jdeme, Jen to držte ještě 30 sekund. Chybí mi tady pírko. Ty vole, péro bych bral. Pätnásť sekúnd ešte. Potom bude krátky zjazdík, taký minusový. Tam sa pozbíram. Dobre, a zbierajme sa. Hlavne striedajme, rozprávajme. Jak je na tom poslední, dotáhneš nás? Zmetám, dobre. Jo? Já dotáhnu na kopec jednička, pak někdo další. Dolu. Tak jdu, já. Trojka? Trojka, ale někoho neurvem. Jo? Tak po trojce do dvojka, no? Jo. Mám 6 metrov za sebou. Teraz krátky zjazd. Krátky. Dobre, sme spolu. Jeden odpadol. Pančí. Nemôžeme sa čakať. Dobre, ďakujeme. V pohode. Ľavo točivá zákruta bude kom. Máme se?
Jo. Z jazde poďme spolu. Do kopka. Super tak nad 57 za hodinu. Pre tých, čo majú míle nastavené cez 29. Oči, když trešť mláknem, tak dojedeme Němčoury. Veď ja som s vami. Idem po nich. Sústreďme sa na nás. Dobre, za chvíľu zjazd, buďte po kope. Sme dobre. Nad 57 môžeme prestať krútiť. Po trošku potiahni ešte. Končím. Dobre, dýchaj, dýchaj. Dvojka, potom pôjdeš dvojka. Za zakrutou, super tak. Ešte potiahnite za zakrutu. Dobre, super tak, až keď budeme na moste. Sice tu asi nejde super tak na časovkársky. Tak nič. Vždycky, když jsem zkoušel super tak, tak mě všichni urvali. No, ale musíš mať väčšiu rýchlosť v momente, keď ho robíš. Aha. Dobre. Ale na časovkárskych to asi nejde. No, už skoro v polovine. Dobre. Najhoršie máme za sebou. Dokedy ideš? Čo? 16-20. OK. Teraz pôjdeme za chvíľu doľava. Asi 100 metrový úsek bude gravel. Teraz, iba priklepnite trošku. Dobre, už je dobre. Idem dopredu. Idem už. Čtyrka nebo pětka do předu? Čtvorka vpředu. Dobrý. Prepačte. A pětka už není. Ne, no, jsem tu. Jo, paráda, sorry. Česka není. Dobrý. Akorát mi přijde, že to hákování moc nefunguje. Ty. Nebo jste moc na kraji. Musíte být presně no. Za... Do štvrť, do 15. Potom poď Peťka. Priprav sa. Ja. Striedam. Musíme ísť na 45 aspoň. Dávajme si krátke striedania, chalani. Lebo sa zavaríme. Musíme ísť narovne aspoň 45. Ty dáme, no. Po
Podstriedaj. Jednička? Yes. Jednička, Renato. Vile thing. Skúsme 45 zaspoň. To je rovina, to musíme preletieť. Ono je dôležité sa dostať na tú rýchlosť, udržiavať ju nebude také ťažké. Proti vzadu. Tak preto krátke striedanie. To máme 2%, to nevadí. Aby sme sa do červených nedostali. To si hlídajte. Tak teda už nie ste. Som dávno. Napíte sa, vydýchajte, ak ste vzadu. Ale V20. OK. Pojď dřív. Tak 45. Končím. Pojď, ale hneď nastup. Aspoň takých 10 sekúnd si dajme vedieť dopredu pred striedaním, aby ten ďalší už vedel zrýchliť. Jo, ty jsi myslel 20 minut, já jsem myslel, že celá a 24. Ne, jako 21. To došlo. Aha, já jsem tak myslel. Teď je to teprve došlo. Dva tisti v pohodě priemerné. Jo, jsem připravený. Jo. Dobre, krátke púly. 30 sekundové najviac. 30-40. Tak, jdu do 20. OK. Čiže potom idem ja, štvorka. Štvorka sa pripravujem. Idem cez teba. Už idem. 4 vpredu. Poď. Keď to dovedeme, ešte kúsa, ty vole. Ja idem do 4, do 15 sekúnd. Čiže 5-ka? Áno. Do 23 asi celé, docela. OK. Dobře. 5-ka se připravuje. Jednička, ne? Jednička se dá znát, jednička. Mám odkrvený mozek. Ty vole. Mrci, ten jeden, co chybí, je sakra poznat. Nevadí, pojď, ich preto krátke kuly. Pouštím. Na to. Aspoň. Ak náhodou budeme mať niekto problémy, tak sa ozvíme. Poďme, C45, poďme.
To za ruch. Vlastně 30 sekund na Němce. 30 sekund. Čo? Já nevím, co to být. Bylo to 40? Jo, bylo. Ako ja nehovorím, ak sa cítite aj viacej, tak potiahnite, ale zbytočne. 50, jo? Langer. Jo. Jo, jo, jo. Počít ta hláška close the gap, mě bude provázet ve snu, vole. Za chvíľu v tom kanionu bude taký brdok. Ten ideálny, keby preletíme. Do púl. Dobre. Štvorka som sa nachystal. Pome 45 musíme ísť. Dobre, idem rovno cez vás. A už ste štyra hrade, jo? Áno, štvorka. Maťo, idem cez teba. Poď. Snažím, ty vole. Střídám. Vole, a to nejde. Tam je nějaká odezva, ty vole, to fakt není možný. To je jak s GoProněm. Musíš začít točit mnohem dřív, než se ti zdá. Je 10 kilometrov. Dalších 5 vteřin na Němce. Kurva, vždycky nejhorší je, když jdu z čela, cítit ten vlak, co se kolem mě řítí. Iba zvolný. Keď sa dostaneš do stredu balíku, tak vtedy trošička prišľapni, aby si len získal rýchlosť. Ja tu teórii znám. A i tak je to na hovno. Horší jak na čele. Hlavne ľudia vieme dobre. Kdyby sa do kde? 8. Tak ono je to o tým na tej špici úplnej doraz. Něco si tam nechat. Pojďme aspoň 45, ak se vám dá. Ne, naopak. Pojďme 4,5 a kratší dobu. Vojka, preto je důležitá rychlost. Preto radši skôr střídajme. Dobre, dvojka vpredu, trojka ready. Langy? Tu. 29.10. OK.
Dobrá práce. Tak, jdeme. Ještě 20. Já se podávají rychle, že jak Kubica o Berlín. Rekubica sport nás dobíhají. Máťo, idem cez teba. Štvorka. Peťka ready sa nachystá. Aha. Jsem nachystaný. Do 30. Do celé minuty, tak myslím, 30. minúta. Jo, jo. Máme na 45, musíme ísť. Na sekund. Aha. Priprav a chod se zo mňa. Jednička, jde na to. Striedám. Ja jdu. Peťka. Peťka. A jo, ty vole, já to furt pletu, sorry. Ne. Nemůže jít jednotka každý tretí půl. Ale on by tak rád... Mohla by. Ne, ne, já mohla si rád odpočnu, rád odpočnu. Dva se dva Němci. Za chvíľu nás čaká taký kopček. 2-3%. Tak poďte v celou, kdo? Dívejš. Jdu na to. Dvojka sa pripraví. Jo. Jo. To by si mohol akurát ten kopček skúsiť dotiahnuť a Maťo Langer zjazd. Ja? Bobek. Alebo kde ste tu takí súci? Nedám, střídám. Ve 45. No ja už sú vepředu, takže ja jdu. Okay. Tak ja jdu. Ale klidně mě vyměň. Tak lidi, co jde, nevím. Pokok si jdu hned, jo? Hraden si prikrytníme, máličko. Jo, děkuju. Držme, sme dobré. Na konci, prosím. Maťo Langer, chceš, aby som potiahol? Nemám šancu. Sotva vysím. Dobre, držme to iba, držme, nezrychlíme. Ja pôjdem zjazd, štvorka. Kľudne doklepnite. Máme. Close to the dead. Ide dobre do štvorka. Dýchajte. Keď sa to vyrovná,
zrovna potieť niekto cez mňa. Á, dobre. Poďte už. Ty vole, nejdu. To byl omyl. Ješ. A ty mě přeskočíš a jdeš 3,5. Pojďte, držte rychlost. Jste mi ujeli, tak jsem se vás snažil dohnat. To byla setrvačnost. To nemá zvyko na nic společného. Kdo jde špicu? Pojďme osnovat, divo. Jdeme od jedna. Dobrý. Jednička, jdu odpředu. Dobré. Tep mám příjemných 180, tak proč by ne? Chyba? Tak vysoko nemám ani maximum. Třicet pět, třicet. Okay. To byla jednička? Jo. Jednička. Dvojka přípravy. Pome, zrychlíme dole kopcom. Třicet šest. A už běru, ne? Jo. Dobré, trojka ready. Jsem ready. Mám hodně to hákování, vůbec nejde, ale. Nebo jsme vedla sebe. Trojka, hop. Jdu. 36, 30. Ty, čo vidíte sekundy, koľko sú za nami Kubica Sport? Co? Koľko sú za nami Kubica Sport? Minúta 10. To sa tyní. Musíme ich poraziť. Švédi, Švédi. Sorry. Trojka? Končím, trojka, končím. Dobre, idem ja štvrka. Do 20, 15 sekúnd, priprav. A? Poď se zo mňa pomaly. Poď, striedam, pečka. Jo, jo. Kde je ten Verma? 9. Krátky brdoček. Vydám. Divok, pojď, vybombujeme to. Jo, jdu. Jednička jde. Nehrojte úplně, jo, ať mě neurveš. Ty vole, všichni jsme na špici. Nevadí. Pome, rychlost, rychlost. Čice nevět. Iba to zrychlíte, já potiahnem spoza zákruty do círa.
Ne, to zrychlíte. Čas čtvrtého sa počíta. Bobek, poď. Trahej. A ideme all out. Ja za Bobekom striedam. Čtvorka. Hlavne nám neujeď. Ešte zakrutu. Idem cez teba. Poďme, šrot. Poďme, hop, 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 hop! Jala, jala! Šrot! Sprintujme! Dobre, super výkon! Chalani mega! Čo? Chalani, super výkon. Ďakujem každému.